bus are gone. Someone left the gate open. No, but we have bananas. We just don't have the llamas anymore. Someone left the gate open and they are gone. But I'm not sure if they are selling llamas here. Maybe you would try Lidl or Lidl llama. Je možný, že děláme 7 za hodinu? Jednou? 6 za hodinu, že děláme? To by tak mohlo odpovídat, no. Já mám záznam tak 8 minut vždycky, no. Jo? 8 minut záznamu plus tak půl minuty, než on se dostane, než to zapnu, no. Takže. To dává smysl. Tak 9 minut na let, no, zhruba. To je pěkný. Tak keep the tempo. Čekám. Mami, tak. Čekaj, jdu.